two are getting rough. My mind just sounds like trying love. But it says no, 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 no. Just no, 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 no. And every time I see him with you, my heart sounds like Shia LaBeouf too. No, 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 no. No, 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 no,
electrified with you, electrified. Electrified with you, electrified with you. Dobrý, překlínám začátek, dámy a pánové, mé jméno je Dražilka.cz a vítám vás teda u dneska trošku dřívějšího streamu, jak běžně. Je 18.30, běžně začínáme v 19.00, je 13.5. je středa. Naštěstí se nám teda, jak jsem v neděli říkal, máme to štěstí, že dnes můžu streamovat, že na to mám celkem náladu. Ale předtím, než vůbec začneme, chtěl jsem říct, že jsem dneska, řekněme, že jsem se snažil něco natáčet. A jenom takhle na začátek, jenomže mě teďka celý den asi trápí docela jeden nepříjemný tik v oku. To je jenom taková lehká zmínka. A že to, co jsem se snažil natáčet, byl Warhammer. A jinak zdravím všechny, co tady jste. Takže vím, že to začíná tak trošku zvláštně, že tady je to ticho a podobně, ale už se na tom pracuje. Hledám něco. Něco, co by tady mohlo hrát v pozadí. A jak jsem říkal, že od minulého streamu, že budeme preferovat hlavně Fetreta na mém kanálu asi, protože to je asi podle mě jedna z nejpříjemnějších hudeb na poslech. A je taková prostě veselá a podobně, takže aspoň to můžu poslouchat i já i vy. Můžu se tady celkem rozumně regulovat ve VLCčku, celou jenom složku, takže vím, co vám pouštím. A snad to nebude dostávat copyright strikey, protože už mi to začíná trošku tohle vadit. Že polovina streamu nebo videí prostě strike sem, strike tam. Nicméně, abych ještě dořekl to s tím Warhammerem, proč to tady vlastně chci říct nebo o čem chci mluvit. Ono to je spíš kvůli tomu, že ono Warhammer mám rád všechno, ale někdy, když si to chci zahrát sám a chci aspoň udělat, nebo se snažím z toho dělat takhle content. A tam pošlu s tím trošku další song, můžu. To je lepší. Ano, heavy heresy. Nicméně, je to spíš ohledně tohohle Ultimate Apokalypsu. Že když se to takhle snažím hrát, nebo spíše snažím se přemýšlet, co z toho ještě vymáčknout, tak už sám nevím. Nebo spíš poslední dobou, když chci něco natočit.
Takže nevím, co bych měl, do čeho bych se měl dřív pustit, co by více mému kanálu prospělo, co by lidé víc zalíbilo. Bohužel, nevím. A tak aspoň, že streamy se lidem ještě furt líbí, ale zase jsem takový, asi jsem trošku dneska takový zase trošku depresivní, vím tohle. Ale ne, nebudu se snažit být tak depresivní. Já jenom, že toto. Jsem se potřeboval trošku jenom vykecat takhle na začátek. Jinak teda zdravím. Jestli tady ke Foxik, Ofi, B, Drago, Tomíček, kde tam ještě je, Yamato. A co ukázat mody ve strategických hrách? Víš, že na to nikdy úplně zapomenu. Ale víš, co je na tom nejhorší? Spíš jakože... Nejhorší je takový ten blbý můj pocit, znáš mě. Že když hraju Warhammera a že jakmile se začne prohrávat i třeba proti těžkému AIčku a někdo by řekl, jo, to je v pohodě, tak prostě bylo těžší a tohle. Já si připadám blbě při tomhle. Ale je dobrý. Já jenom, že teďka poslední dobou se prostě, aspoň zase dneska jsem projížděl tu knihovnu u sebe a zase jsem tak přemýšlel, co sakra bych chtěl, co chci od tohohle kanálu někdy. Ano, mám teďka poslední dobou takový myšky zase. Mám zase myšky, přiznám se. Ale snad dneska to trošku zaženeme. Dneska tady jsme se tady domlouvali, by dneska mělo být Call of Duty. Kalko, který dobře známe, první díl, stará škola. Tak, abychom zahrali tyhle myšlenky. Pití tady mám dost. Drží mě tady ještě takovým tý pohodě můj krásný zelený dračí čaj. I když to bylo taky teďka, jsem náhodou narazil na YouTube zprávy nebo spíš takový ty videa ohledně hry Day of the Dragon. Že ta hra už taky má své problémy, nebo spíš prošla si své problémy, protože tvůrce tam něco tohle nějak nebyl přímo otevřený těm lidem, že ta hra je taková prázdná. Někdy si říkám, že čím dál tím víc zjišťuju, že je všechno prostě špatně. Nejradši kdyby tady byl někde to tlačítko reset. Nebo aspoň kdyby se dalo načíst od nějakého pointu. Nicméně, Kalko jsem lehce zkoušel. Doufám, že nebude mít tendence crashnout nebo něco takového. Ale fakt říkám, nebo ono bude tak se snažit skrze to Kalko o tom mluvit, možná. Že mám prostě takový ten blbý pocit, že už nějak buď neumím komentovat, nebo já nevím, jsem takový nerozhodný teďka poslední dobou. Možná to je tím, že jak říkám, mám ty svoje myšky a že tady o tom tak nějak moc asi přemýšlím a neměl bych. To máme. Co jsem krestat to druhý okno, come on. Ne, s tím ne. S tím jsem nechtěl. Houstičky krásně hrajete, ale doufám, že nebudete moc hlučný na video. Spíš ono, jde o to, že on nejde moc nastavovat hudba. Jenom zase jeden slider pro celou hru. Nejde vám to, když se ukážu. Pokud hra bude chtít se mnou spolupracovat. A pokud... Jo, takže vítejte, Call of Duty. Ahoj Drago, nebude to chvíli, jdu se najíst, takže dobrou chuť bý. Ahoj klubičko, dobrý den, dobří lidé, zdravím Lišku Obocnou. Takže... Uf. Co, moc nahlas? Doufám, že ne. A zase v tom rohu to začínáme. Už jsme začali. Už jsme začali i dokonce dřív. Takže schov se. Ano, spíš to můžu udělat jen takhle. Dobrý. Zdravím všechny a přítomné i v záznamu. OK. Nazdar k info. Nicméně. Kdyby ta hudba se dala nějak trošku vypnout. Ale jak říkám, máme tu jenom master volume. Bych to nejradši ještě chvilku stlumil a jenom trošku kecal. Ale asi to tak nepůjde, co? Chtěl jsem se vykecat, ale asi se nevykecám.
Chtěl jsem to hlavně začít i dřív kvůli tomu, že jsem přemýšlel, že bychom to prošli dneska celé. V podstatě jsem trošku prošel trénink, snad nevadí, že nebude trénink. O můj bože. Nehaj hudbu. OK. Ale že takhle. Že chci se pokusit to kalko projít dneska buď celé, anebo to nepůjde. To je otázka, jak mi to půjde. Nicméně myslím, že jsem tam dával hardra. Ani nevím, tam je... Snad když dám rezum, můžu si nastavit obtížnost? Já nevím, zdali se nedá nastavovat obtížnost u hry jako ve hře. OK. To si děláte srandu. A můžu nastavovat aspoň tohle obtížnost? Hro? Controls, shoot, save, interactions... Ne. A já nevím, jakou mám obtížnost, hro. To mi nemůžeš dělat. Počkat, že co? Co to máte na čítání? Co se děje? Lidi? Buď mě děsíte, anebo fakt něco nefunguje. Proč tam máte ten loading? Lol, obtížnost. Co? Lidi, you are confusing me. But really. Mě to jde v pohodě. Takže bohužel budu muset projít asi tenhle. Nemůžu skipnout trénink. Tak jo, no. Obstacle course musím projít. Tak co? Use mal... Věříte tomu, že jsem to dneska zkoušel a všechno fungovalo? Ne. Odpoledne. Jsem to fakt zkoušel. Zapl jsem to. Prošel jsem trénink. V pohodě. Tečka. Stream. Boom. Lidi začnou tohle. Tak. One remaining. Dobrý. Dobrý. Toto je věži, potom můžeš zabít na konci tréninku a mu hodíš granát. Já nehodlám to tady nějak tohle řešit. Já chci projít takový, udělat trošku menší speedrunem tuhle hru a nějak se tímhle tohle, nějakýma detailama neozabírat. Chci vědět, jestli se to... No, už se mi to seká. OK. Už se to lidem seká. Seká se to teda? Lidi, seká se to? Komu se to seká? Že by zase ne tohle nízk... Ach, bože. Víte, že ono mi to teďka zrovna není příjemný dneska. Dneska se mi extrémně už nedaří a tohle. Ne, ne, co? Mně se to neseká, ne, nemám. Spíš mi to jen snižuje kvalitu na televizi. Už ne. Tak co se děje? Seká se to, neseká. Mám tady dva tábory, seká se to, neseká. Dobrý. Vůbec nevím, teďka jsem totálně confused. Neseká. Ne. OK. Tak někomu se to seká, možná se to může někomu zdát. Prostě hraj. Hello there, Mr. Kolomec. Budu prostě hrát, budu se snažit hrát, mluvit do toho nějak, možná mluvit o takových běžných problémech, ohledně YouTube, nebo já nevím, jestli na to chcete reagovat, klidně reagujte. Já prostě budu hrát. Takže, dobrý den. Abych to tady nějak zkusil dneska projít co nejrychleji. Děkuju. Čau. Tak. Puste mě do hrádky. Šup, šup. Aspoň, že to není tak složitý. Že nemusím čekat na tohle. Jdete mi ten samopal.
co ještě musím dělat? Switch weapons. Dobrý, děkuju. Pick up. Ano, ňam ňam ňam. Aha, trošku výš. To nebylo snad tak blízko. Puste mě. Ňam. Jo, to ještě ta stará doba, kdy tady leželi v hře lékárničky. Neseká. OK. OK, seklo se to. Tady Aiko do WoW. To mám taky. Akorát, že mi teďka trošku vadí to, jak lidi nadávají na to, že se to seká. Ale já myslím, že to... ono to je spíš kvůli tomuhle. Latenci. Seká se to podle mě kvůli latenci, protože... Hra má jsem nastavil nízkou latenci a ano, už jsem to párkrát zažil, že když nastavím nízkou latenci, tak se to lidem seká. Což je na prd, protože bych musel začít jako kdyby druhý stream, jako kdyby nízkolatenční. A... Ono byste potom měli jenom tu... Byla by jenom menší odezva latenci. Ano. Při nastavování tohle streamu se dá určit latence. A ono pokud dám nízkou latenci, tak budu moct odpovídat na vaše komentáře o něco dřív. Nebude tam taková ta prodleva třeba, nevím, těch půl minuty. Může to být jenom třeba 10 sekund odezva ode mě. Když vám odpovím. U mě se nic neseká. Funguje to hezky. Nevím ale čím to je, tady je s tou latencí. Nevím jak se to dá nastavit z vaší strany, měl jsem s tím problém už i u jiných streamů, ne třeba i u jiných streamerů. Nevím co je RTCV. Není, že bys to vysvětlil, dobrou noc Hanzi. Co bude tady ještě další? Co dveře? No, otevřu. Jsem to úplně zapomněl, jakou má grafiku tohle kalko. No. Ahoj Drago Torty, Filip Režní, zdravím je tež, nevím ještě jsem někoho vynechal. OK, tady mrtvý paragán, ou. Ale ne, tak jako Call of Duty série je taky moje taková, bych řekl. Ne, garantka, garantka is mine. Mine love. My opaj. Akorát, že přemýšlím Draku, žádný Hans, ale Fritz. It's a Hans, it's a Fritz, it's the same picture. Dobrý. Nestačil nikdo vystřelit, ani rána. Ale come on! Nechápu to, proč to jede. Opaj. Chvilku to jede úplně v pohodě, najednou kre. Nejhorší je, že teda to pokončí streamu. No, latenci nezměním, hra crashuje. Hej! It's pretty good. Ani to nevyhodí žádný error, to je na tom to nejvtipnější. Žádný error, nic! Prostě z čisté jasna crash, jak jsem to nemohl po 10 minutách vědět, že tohle prostě hra bude dělat. Graphics. Default. Trilling. Full screen. Yes. Textures. Nic jiného nevidím, co by se dalo nastavit. Uvidíme. Nevím, zda to dělá spíše tohle, že třeba je alt-tabbing. Takže. Zkusíme to ještě ten důvod. Úvod do Ameriky a sovětské kampaně je top, že? Jo. Aha. Draku, udělej si repete. Savey zatím neexistují, nebo bych si musel mačkat F5. Bezva. Víte co, budu tady k Fritze mátit granátem. Pup. Dobrý večer, pane. Tam to nemusím řešit. Ahoj, Terminator CZ. Return to Castle Wolfenstein s dubbingem. S dubbingem? On to nikdy měl i nějaký český dubbing. Já jako přihlásil jsem tady k Wolfensteina. Castle. Všechny Wolfensteiny mám v podstatě na kanálu přehrané. Ne, já chci garantku. Já mám rád garantku. 5 kroků. Chápete to?
ani ne 10 kroků, bum. Čím to je? Hra jede, jede, bum. Nevím, s čím se nemá ráda, nebo co jí vadí. Ne, nevím. Takže, ako... De. Ano, má to... Tak to bych vůbec nehrál, OK, děkuju B. Za objasnění. Save tam je, ale musíš otevřít menu. A nebo máš originální kód, anebo modovaný. Originální, nemodoval jsem to zatím nějak. Takže jdu Fritze s Matěj granátem. Já jsem takový poloviční Chuck Norris. No a bum. Proč? Nevím. Proč jdu chvilku. Jenom chvilku. Vadí, jako co ty hře vadí? Co? Já nevím. Že to streamuju? Že je v pozadí, já nevím, co má, co jí vadí prostě. Hra. Nope, drak. Angry. No. Dobrá. Dávám té hře poslední šanci. Jestli jí fakt vadí to, že je buď streamovaná, nebo... Já nevím. Co třeba Brutal Mod? To mi posílal Drago, to tam mám připravený, když tak do budoucna, že bych si odzkoušel zahrát tenhle. A teďka hledám slova v hubě. Necháme to jenom na high, dáme to na bez full screenu. Budeme hrát hezky v okně. Jestli to crashne. Akorát, že já to v okno nemůžu posunout. Jo. Takže já hraju v okně. Jo. Dokážete si představit, že já momentálně tu hru hraju. A jestli ani takhle to nebude fungovat, tak já už fakt nevím. A co jsem chtěl říct, od Draga tam mám poslaný tenhle. Potřebujem, Fritzi, tě umátím granátem. Jak potupně si teďka v tom pekle musíš připadat, že tě přišel a mík zmlátit pouhým granátem solista, game saved. Možná tam stihnu dojít, ne? Tak ne, no. Už spustil alarmy. Už vylizaj. Jo. Já už jsem u zdi. Počkej, nebude tady někde tohle Captain Price? Nebo tady až v tom druhým? Trochu to bouchá. Na uhdyk ti radí. Co mi na uhdyk radí? Omlouvám se. Prostě. Omlouvám se, jestli jsem tě vynechal na útyk. Se tě možná omlouvám přehlédl, tak prosím zopakovat. No, už je tu hej, jako někdo druhý. Co mi to tam nechali hezkýho, proč tam mám jít? Vyvela bageta. Zahraj si Vietcong. To by taky nemuselo být špatný. Aha, defend the drop zone. Oni jenom odpočívají. Ne. Počkej. Tak koukneme se, kdy tohle. Zkus pravým tlačítkem na program, dej tam vlastnosti a tam dát nastavení, aby fungovalo, nastavit, aby zkoušeli jako na Windows XP, pokud máš Windows 10. OK, mrknu se na to. Na to mrknu, omlouvám se. Já v tom svým malinkatým dnešním rageování tak jako špatně už dneska vnímám. Omlouvám se. Takže... Spustit pro XPčka. Are you sure about that? Satisfact... Bude stačit Satisfact 2? I hope so. Takže uvidíme. Ne? Failed to find Steam. Bezva. Co? Když to... Co když to spustím přes Steam? Půjde to? Ne! Spustit to v XPčkách to nepomůže. Ono tak mě udá, že to nenajde Steam. Ach bože, ne. Co? Tohle. Dvojka. Ne. Ne. Nepomáhá. Nepomáhá. Proč? Proč já?
Proč jenom já? Proč ne nikdo jiný? Proč já se jenom tady tohle? Hej, jsem chtěl tohle, kompatibilitu. Ježišmarja, já už blbnu. Kompatibilitu, děkuju. Tak to zkusíme pro sedmičky, možná se ještě tam dočkáme nějaký změny. Zkusíme pro sedmičky, jestli to ještě rozdejchají sedmičky, tak jako uvidíme. Takže uvidí, pojďme. Show me what you got. Pošlu ti to na disk. Aha, no se streamem to neradí, nerado. No, tak uvidíme, jak říkám. To můžu tam dojít ještě rovnou k tomu do baráku a odstřelovat to ze spodu. Já jsem to, že speedrunner, pojďte mi. Mě zajímalo, kde tam strče ten kulomet. Tam byl někde kulomet, já to vím. Možná v tom... Tak, kikabu. Dobrý, ubránil jsem tohle, perimetr. Dostanu za to bombonek? Ne, dostanu za to do... Crash. Old school, všichni milujeme old school, že? Mal by si hrát... Počkat. Mal by hrál som kod 1 na bez problému. Jenomže... Call of Duty not running. Crashing. Co mi řeknete? I'm trying to do a campaign. See. Which? Stay. It's running nothing loads. Call of Duty, please. Jako ještě můžu zkusit ten dům, nebo ten teda, ten dračí dům. Poor performance, also it would crash a lot again, and probably did to the first game crashing. Ok, pomůže, když já to najdu v tohle. The game just crash. Help me plus. To proč? Ne, nikde to nikdo nevysvětlí, proč to crashuje. Hej, poslední neděje. Ještě mi napadl jeden plán. Aha. Ale to bude vypadat hodně blbě, že? Ale tak... Hele, otázka je. Musíme přijít na to. Zkusme přijít na to, co tomu vadí. Hrát hru. Ne. Ono tomu asi neurčí. Na ruku tohle, že prostě bude... OK. Chtěl jsem to na druhém monitoru, hro. Já chci full screen. Yes. Můžu poprosit hru na druhý screen? Ty vole, ne. Ano, děláš si ze mě prdel. Nemůže to fakt překotit na druhý screen? A nebo kdyby... OK, takže ne. Takže ne. Nedostanu to na druhý screen, prýže ne. Ledaže... Bych se screenoval... to udělám zatím takhle veselé. Zkusím screenovat ten druhý monitor. Jo, když se daří. Dneska mě ne. Dneska se mě nedaří. Takže dneska není z hůry dáno. Takže jo. Mám se fajn dneska teda, musím uznat. Kdyby mě tohle třeba hra pustila k tomu. Takže, teď je to display. Tak jestli to nepojede ani přes display, tak já už normálně na to kašlu, vypínám. Nezapínám to už takhle, nezapínám.
Budu luštit vaše blechy, nebo já fakt už nevím. Ještě můžu zkusit náhodit si chat, abych nemusel luštit blechy. Takže, to pozadí. Ano. Moje plochy. Někdo se asi ještě nezvykl. Au, děkuji za padák do ksichtu. Ježišmada. Ach ne. Bariéra. A to jsem čekal, že to bude bezbariérový tohle. Au. Trošku se to třepe. Halo? Ale no tak. Blbá bombardace, se člověk nemůže trefit. To je horší jak Parkinson. Takže. Hop. Šup. Počkat, zdal jsem to... Já jsem dva granáty totálně minul. A jedním si ještě ublížil. Ublížil. Granáta pošla. Granáta pošla. Dobrý. Špatný, špatný. Ale dobrý, zatím vyhrajeme víc jak 5 sekund. Vítězství, ne? I guess. Dobrý den. Dobrý den. Já tady... Ťuk, ťuk. Počkej, půjdu zaklepat. Halo, je někdo doma? Halo. Tam máte granáta. Já vám dát granáta do baráka. Ježišmarja. OK. Možná jsem si to fakt dal na těžší obtížnost. Mohl jsem si to dát na lehčí. Ale jo, už nám to trošku jede plynulej. Uf. Felici. O, trošku flambujeme. Ale jo, ono se to fakt ne... tohle. Ano, otevřte dveře. Domovní kontrola. Jste doma. Neporušujte karanténu. To nemůžu furt dovnitř. Jak co dovnitř, tam jsou lékárničky. A je tam vidím. Halo. A co tady? Jak co tady? Tam mají lékárnická. Ne. Ach jo, tak nic no. Ale dobrý, aspoň... Zatím, aspoň zatím. Děkuju. OK. Toto jsem získal lékárničku, hned ztratil lékárničku. Prostě drak, jim načel, toto. Těší mě, jim safe. A OK. Ne, ne, ne. Prostě hra mi ukazuje takhle. Kdyby se zavěděl takovýho fakáče, že prostě ne, dneska syn draku nezahraješ kalko, ne, prostě streamy a kalko nejde dohromady, tečka. Chci se aspoň jde kalko? Mám tady ještě dvojku. Ještě tu dvojka, ale to už není ono, že? OK, OK. Hele, viděl jsem tápka, co každou smrt v Call of Duty dával 500 korun na charitu, tak můžeš taky zkusit. Jo, kolik má ten dotyčný na účtě, že se to může dovolit? Protože já zrovna nejsem tak rozdávačný zatím. Kámo, oni tam ani psi mluví česky. Kde? Co? Wha? Co dá DreamWorld? Huh? I love that anyone understand the Czech language in America, but a good try. No, něco takovýho. Hej. Tak počkat, tak změníme plány. A, u, i. Už mám pocit, že chci začít zpívat song Witch Doctor. Ale radši ne, copyrighty. Jsou nebezpečná věc. No nic, tak záložní plán. To, co jsem si myslel, že toto, nechám na nějaký jiný streamy a bude to věc zábavný a poučný a zajímavý. Bude to, že
Teďka nevím, který ten zástupce je na to nastavený. Vydrži. Uf, bolí to. Bolí to, mé uška bolí. Takže... OK, volíme. Volíme! Where is it? OK, už to hodně nabírá volume a já se toho bojím. Hej. Ne. Ne. Stop. Čau. Bolí mě uška. Nelíbí se mi to. Takže ještě jedno. Já chci tu hru. Já pustím tu hru. Ale jenom musíme si připravit tohle, abych ji mohl i hned stlumit. Ano, drago, Guncaster. Nebo aspoň doufám, že to ne, Guncaster. Doufám, že... Jau, to tak bolí do uší, tady toto. Tak. Radši ať netrpíme všichni. Krvácením, vnitřním krvácením uší. Takže... Jo, Call of Duty se nepovedlo, ale jak říkám, náhradní plány musí být a náhradní plány activated. Jenomže já budu muset zjistit game capture, tak. Snad si tohle bude streamovací zařízení rozumět. Jak si můžu postavit, postavu upravit, drago? Já jsem se v tom upřímně ani v tom nastavení pomalu nevyznal. Teďka jako pod jaký Doom to má být? Asi to je pod Doom 2, pokud se nemýlím, takže takhle. Co budem si rozumět? Hro? Jo. Rozumím si až moc dobře široce, širokouhle. Stretch. Jo. Takže. Player setup. Oh. Tým. Aha. Čemu mi to upřímně je, když jako polovinu hry se ani nevidím. V podstatě. OK. I can live with that. Co? Skin. Mail. Co? Je tam nějaký je tam... Object. Auto aim. Switch on pickup, always, run. Aha. Proč se to teďka změnilo? Proč se ten vzhled mění? Já jsem si tam... Toto, chtěl červenýho draka. No, dobrý. Ne. OK, tak tohle je asi zbytečný. Sounds. Takže, dobrý, tady to je. Oh, master volume. Dobrý, fajn, už jsme tam. We are there, zmíníš popisek. Až se mi podaří trošku tuhle hru zkrotit. Takže jak zmíníme popisek, no prostě Call of Duty se nekoná, protože je tohle náchylný na streamování. Oh. Dáme válku. Akorát, že potřebuju tohle. Název Guncaster. Is it that? Guncaster. Kotko nás vypeklo. Vypeklo. Kotko nás vypeklo, to bude snad stočit. Takže, tak. Šup. Snad se to změnilo. Hej. Ono teďka zase zlobí, protože já potřebuji takhle se mrknout, jestli se to přejmenovalo. Jo, přejmenovalo, takže tak. Ono se ti to uloží až ve hře. Mm-hmm. Dragon, you have a... Dragon, you haven't noticed our appeal to America yet. Co? Say what? Hello, Nautic. Hello, Dragon Friend, do you have a... no, you are famous in America. Mr. Fox told me about you and remembered you from America and we sent the players a guesting from America?
Teďka nevím. Co se tady děje? What's happening here? Ale jako pokud by se z... If you know each other, Drago and Putis Putis, I just say hello and remind you, this is a Czech live stream, special Czech live stream, even if I understand what they're talking about there. I don't casually talk English here. This is okay. Is it true? Okay, fine. Jako já pro jistotu, já nevím, jak se to říká, často lidi dostávají takhle náhodou a pak se diví, kde se to ocitnou, okej, okay. Takže dobrá. Takže jdeme na pořádný skicking. Já jsem se to ani tohle neprošel, protože tady mám pocit, že tady je hrozně moc věcí. Here be a dragon, který prostě mají vlastní překlad. Hrál jsem si už na verzi Vir Dragon, jenomže já chci dneska si trošku odpočinout už jenom tohle. Takže jo, nebudu to nějak dneska hrotit už, protože už toho mám celkem dost, chci si jenom prostě odpočinout, prostě vidět před sebou hodně krve a podobně. No, však víte, takový ten každodenní den, kdy prostě potřebujete trošku ulevit si. Jo, to je tenhle mod. Oj, ale zase vlastně tady na jednu stranu mám něco míň jak předtím, to je takový trošku je něco zjednodušený, se mi zdá. Hej, počkej. Škoda. Jo, tady je. Ok, dobrý soundtracks. Jak jsi říkal, že jsi populární v Americe? Jak říkáš, že jsi populární v Americe? Takhle jsem populární. Nejsem populární ani tady pořádně v Česku, na to, že v Americe. Tak bych si radši takhle moc nefandil. Zapomněl, že tady to má ještě takovýhle zaměřování. Ok, můžu ven? Předtím se mi to nějak tady špatně... Tady to prostě nešlo. Furt nejde. Why? I don't know. Tady seš. Money! Jo. Nic, furt to nefunguje. Akorát možná to je moje chyba, že já moc Duma jsem nikdy jako takhle nepřehrál, takže nevím tady ty detaily ohledně Duma. A víš že o tom, že nemusí být pravda? Byl jsem včera na TV streamu od Amika. Potom si ulož na Apocalypse Spell. Ani nevím, co to je ten Apocalypse Spell, tak když tak mi to můžeš i klidně vysvětlit, protože v téhle hře už... Klidně uvítám nějakou tu radu. Ale říkám, teďka to jedu fakt takový jenom chill out. Uf. Tak. Aspoň něco tady může člověk odehrát, aniž by mi něco jako nefungovalo. Ale co si mám ukládat za tenhle? A stačilo zmínit Drakovo YouTube kanál. Aha, já nevím, co by se na něm dalo zmínit, protože já moc anglicky určitě nemluvím, tak nevím, všem by takhle pro nějakýho Amíka měl být můj kanál celku zajímavý. Why should be interesting for anyone? Si někde říkám, proč bych měl být vůbec zajímavý pro někoho? V čem? V čem jsem tak originální? V čem? Jakože umím v SFM, že možná hraju hry. No. A že si třeba se tam dávám hrozně moc na času. Vole. Chvilku si říkám, ok, řekl jsem, že to chci mít trošku chill out, ale tohle je zase až hrozně moc jednoduchý. A zase můžu takhle volně mluvit, jako... Nebuďme zase moc chamtiví. Oh, hello there, jsme zpátky. S naším oblíbeným pořadem, nedá se v průběhu hry měnit ty obtížnost? Co? Co, close in? Moment, já jsem se chtěl věnovat komentu. Je tam shop, kde si můžeš kupovat munici, keď třeba a je kouzla. Proč bychom ti spoileroval ten spell? Stojí 10k. Jedině, co ti povím, je to, že se ti zjde překlep? Nebo jsem něco, co já nechápu? Nebo si nevybavuju, co ve slovenštině znamená?
No tak ok, buď tajemně jako hrát v Karpatech, mě to nevadí, buď na to přijdu nebo ne, nebo se naprosto blbej na to. Abych na něco takového rozumného došel. Hello. Jo, vlastně já jsem tam zapomněl, tam jsou ty dveře. Já tady trošku bloudím a si nikdy neuvědomím takové ty jednoduché věci, jako že tady jsou dveře, že je můžu otevřít, že můžu jít. Ale musím říct, jako tahle hra je celkem fajn. Když jsem to právě, že takhle si trošku odzkoušel, co mi Drago napsal, nebo jste tam doporučovali teda jako v život, takhle on tady byl jen Drago, on tam vás bylo víc, kde jste doporučovali těch několik set různých her, který bych měl odzkoušet. OK, užijte života. Nebo spíš než života, ve vašich případech. Tak. Já už si jenom pozbírám zbytky z vás. OK, spadlo mi to. Lagy, seká se to. Jako co teďka? Teď se seká, ale pro změnu co? Já nevím, co přesně se u vás seká. Jestli se seká jako jenom, že stream, anebo že to mám fakt hodit. Ach jo, dámy a pánové, kolik je 19.15, co tam jsme začali, jako kdyby ofiko čas, takže uděláme to takhle, jestli se vám to víc seká, že to udělá takový to, že se to načte, že se to jako kdyby znovu načte, anebo se to seká vyloženě hra, jakože obraz se seká, tak řekněte to teď prosím a nějak to zkusíme teda ještě pořešit, že zapnu stream s tohle. S nízkou latencí. Budu odpovědět něco méně, ale asi dneska to prostě může škodit oheň. Ano, vím, lagy, obojí. Ach bože, tak jo no. Zkusíme to teda. Já udělám ještě... Takhle. Ten název skopíruju. Hned začnu tohle, druhý jako kdyby ten stream. Ale bude to teda ten... Tohle. S nízkou latencí, abyste si to dneska nějak užili, protože dneska ta latence, já nevím proč, hned bude druhej, tak zatím a uslyším se do nízkolatenčního. Jedeme? Žijeme? Nežijem? Umíráme? Proč jest Emperora? Nebo proč už? Co se děje? Spust to, YouTube. Já tě snažně prosím, jeď. Jedeme? Funguje to? Jsi si jistý, Draku? Kolik už je nám pozvánek na Discord, bych si takhle říkal. Je! Dobrý. Jsme zpátky? It's here? Je to to? Je to ono? Je to drak? Neumřelo to? Tak jdu se schválně podívat, já se ještě musím mrknout. Kolik to teďka vytvořilo dalších streamů? Naštěstí jenom ten jeden, dva, tři. Jo, prostě dneska to 13 v tom datumu, jako já mám pocit, jako bych dneska měl tak z poloviční pátek 13. Ty vole. Já mám nemám pátek 13. Já mám středu 13. Draku, Foxy tells that the truth, it was enough to say the name of your YouTube channel and I don't know if I don't care that you speak another language, but you're great. Oh, thanks. I appreciate that. Takže. Pokud nám všechno teda funguje a nějací lidé se ještě potácejí někde po tomhle, po YouTube a hledají... Super, teďka jsem normálně rád za to, že gentlemanská, že tohle nezdílíme, že toto sdílko. Ach jo, no nic. Zde. Aby náhodou, kdyby lidi to přehlédli. Kdyby něco. Zde je. Ne, počkejte, ne dnešní, zde je stream. Protože nevím, jestli se pár lidí nestratilo po cestě.
protože... Ano, dobrý, je nás tady 13 pomalu, je to optimální číslo. Ještě si nahodíme chat a můžeme jít dál. Another one. Dobrý den, zdravím Honzu Dvořáka, Matěje, Bího, ahoj, drag, jo, všechny prostě, všechny, kdo tam jste. Takže dobrý. Ale proč je tady cash shop? Ale počkej, performance a little comfort of your life, convince options. Because we feel all of whoring. Co? Starting a douche? Kde je ten shop? Já začnu hledat ten shop normálně. Tak už řekni mi, kde je ten shop. Jinak já tady vrtám hlavu, kde je shop. Je někde? Počkej, co to bylo? Co to teďka bylo? Ne, konzola ne. Teď jsem hrozně z... Krásný to zvuk! Co, můžu to dělat s jinýma zbraněma? Ne? Jo, musím si přebít ruce. Lidi, omluvte mi, musím si přebít ruce. OK, co tady? Jo. Ježiš, mungotky. Nějaká explozivní povaha. Keď mi dáš sekundu, tak se zpítám. Na koho? Na co? Ode toho shopu? Já ani nevím, kde ten shop je, ty mi tady řekneš něco o obchodu, že tady existuje, ale přitom ani sám nevíš, kde to je? What? How I love bite older graphics. Yeah, me too. Stará grafika, the old school, bro. Old school is the best. Počkat ještě, proč muchám? Jestli tady někde nějak, jsem nenechal nějaký money. My dragon sense smells money. I smell money in the air. What's your favorite thing on the world? Money. Where are you living? Money. co, můžu vás všechny zmátit? Jak mu... Můžu vás... Jo, ale proč pěstma? Proč bojuju pěstma? Když mám sakra drápy jako drak, proč prostě bojuju pěstma? Pojď. Chvilkama to vypadá, jako bych ty pěstě využíval, ale chvilkama ne, no. Hello. Ne. Se mi líbí ten zvuk, takový Ne. Prasátka, počkat. Počkat, jak byl ten... Hepčík? Ale voda tady ten dračí dech, to zní spíš jako hepče. Pýtám se Calderis na to. OK, musíš jít do option menu. Option menu? Option menu. Option search. Pair setup? Ne. Mode control? Extras? Spells? Spellcasting, remove the wizard, sign of weapons. Oh my. No, not there. Počkat. Mode control, options, musíš jít do options menu. Ale co tady? Misco, options, sounds, network, set, video. Co ještě tady můžu tohle nastavit? No, rozlišení bych mohl, no. No, tak to snad dneska vydržíte. Player setup. Ne, control, ne, mouse. Zkusíme to tady projít. Aha, toggle mana shield. Můžu si nastavit ten mana shield, jo? Žádný nemám. OK. Today's TF in the graphics it has. It would survive in all the graphics. Of course it will. It's the graphics are great, but the gameplay suffers. From Nando.
attention from the developers. The gameplay is getting a little bit older. Nothing new, nothing less. Hepči! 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 Ještě? Nemůžu si už kýchnout. Aha, vyplýtval jsem všechnu manu. Uchytí uf. Tak jo, tak přicházíme na, zpět na scénu tohle. Tak. Jo, počkej, kudy jsem to? Já nemám červenou? Mám červenou kartu. Tak proč semka nejdu? Ahoj. Aha. No, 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 no. To je moc easy konec. Tady vím, že ještě je trošku více zábavy. Až mi to trošku líto, jak je to jednoduchý. Ale zase víte co, můžu aspoň trošku s vámi kecat, toto mluvit, trošku vnímat půl na půl tu hru. Protože to není tak náročný, díky bohu. A já říkám, když jsem to zkoušel tohle sám naposledy, tak jsem tady měl co dělat tady v téhle pasáži. Mňau, mňau. Mňau, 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 mňau. A to jsou to jediný momenty, kdy si připadám trošku aspoň vtipný těch videí. Nebo aspoň v těch hrách. Kdy se dokážu uvolnit, jinak v těch hrách jsem tak upjatej, se mi zdá. Že potom to video stojí za prd. Že i komentář stojí za prd. Daj, ptej to. Je tam ještě? Do něčeho jsem dorazil, ale nevím do čeho. Počkat. A je léte, až můžeš. Já vím, že to je takový tolo, bych řekl... plachtění, to je spíš plachtění, ne letání, ale plachtění. Takže, když máš tlačítko klávesnici, tam kde máš tlačítko na klávesnici, myslím, počkat, klávesnici, tlačítko na klávesnici. Počkej, ne, to není ono, toto ne. If you don't manage to read some tooltips enough, you can look into the console title button right below it. Aha. Co tady k najdu? Co tady mám najít? Čeká, pick up the pair. Ne, peep. Co peep? Jaký peep? Huff? Aha, hrajem si tady na zvířátka, jo, hoši, jo. Už vás chápu. I see, I've get the picture. Takže jo, dobrý. Tu a tam trošku mé krve, tu a tam jejich krve, jako myslím si, že to je tak jako vybalancované. I see a balance. Počkat, ještě tady je místo. Vím, že ono jde takhle ještě dropnout vyloženě. Akorát nevím, jak se to moc načítá. Oh, I'm invisible dragon. Dokážu si představit, že by draci byli neviditelní, to je hodně OP, ne? Když se tak člověk vezme. V nastavení si najdi. Víš co, já možná to zvládnu asi bez toho. Fakt nemůžu v průběhu hry změnit tohle obtížnost? Asi ne, co? Loot. No, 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 pojďte mi, já potřebuji pořádný crosshair, pro pořádnýho draka pořádný crosshair. A to ještě dám jako to, fix to, co to, what, to že můžu takhle utalo, přes to obrazovku, pojď mi, just give me the crosshair, baby, I want to. Big crosshair. ale dobrý, už jsme si užili. Dobrý. Tak. Tohle je příjemnější na oči, já vím. Já jenom nikdy si rád zablbnu. Hej. Ňam. Ňam. Hello there. Já jsem tě tam někde viděl. A tady vidím jakou zeď. Jo. Co to? Co to je? That's a shotgun. To vypadá jako... Co to je? Co to je? To vypadá jako brokovnice, ale prý, že brokovnici už mám? OK. Ale jestli to ta... Jestli to je tadle? How I love a channel and
How I love this channel and still remember the tips and tricks in NTF 2. I love this series. Okay, it's an old thing. Already outdated and still somebody remembers it. Ježišmar, to je hezká kostička. Hej, co je, běžte někam, já tady obdivuju malou kostku. Nevidíte? Dívejte, jak je malá. Proč je to malá kostička? Come on. A na co je tady to tlačítko? Řekněte mi, proč je tady to tlačítko? Řekněte mi. Hej ty, nebo ty. Nikdo mi to nechce říct. Zatojujte mi tohle tajemství zajímavého zeleného tlačítka. No, dobrý. To je jiný krocer. Halo. Proč? To nevidím. Come on. To mi štve takovýhle secrety. Když nemůžu zjistit, k čemu je tlačítko. To prostě... Takový hezký tlačítko a nechcou mi říct, co tohle. K čemu je? Nikde to není napsaný. Ta druhá brokovnice má 4 hlavně. By the way, kaf. Protože není dost palebné síly. Yeah, right. Jeb ti. Aha. Jo, to byla jenom tahle trojka. Jo, ta velká brokovnice je celkem fajn, ale hrozně to kope. Na můj vkus. Tak jo, tadyk. Jo, tady ty move out. Hepčik. Pardon, já bych už dračí rýmu měl něco dělat. Hepčik. Dobrý, nikde je už nikdo? Co tadyk? Jo, kdybych nebyl drak a náhodou bych byl smrtelníkem a neuměl chodit. Tak proč se tu tedy udělali tohle? Jo, vidíš mě a už mě nevidíš, ha? Magie. Ale Pinky, co je dobrou. Oprava, o co jsem hlavní, počkej. Oprava 8 hlavní. 8 hlavní, Protože 4 nestačí, jsi říkal? No, čaj tady ještě je, jenomže vlastně dopiju. A přidám tam něco zajímavějšího. Protože dneska mám teda poslední den volna. Nebo jsem teda měl, takže to ještě něčím zakončíme. No, kůž je sladký. Desítka. It will be fun, they said. Be a dragon, they said. It's hello the fun, I said. I love it, I said. I want to marry it, I said. Not exactly this, but... I keep it to your imagination. Ale jo, fakt jako musím říct, když jsem to tenhle mod zapil, já jsem to myslím, že Dragovi říkal, že to je celkem hodně fajn. Takhle se zahrá po dlouhý době takovou akční střílečku, furt jenom hrát strategie nebo hrát právě že Monster Hunter, kdy člověk jenom snaží se drtit ty klávesy. Ono to taky ne, člověka časem může omrzet, ale úplně 100% ne. Hello boys! No tak boys. Ňam. Můžu jít ven? Můžete... Počkej. Tam ještě nějaký armor. Ne, prý že ho nemůžu. OK. Tak máš velký černý dračí... Počkej. Drak. Má rád velký černý dračí... Pepsi Mango? Ne. Dneska, teďka to není Pepsi. A když řeknu, že už to má promile, tak už si něco můžete domyslet. Jenom nějaký, jenom to klidně na rovinu dobrý pivíčko, to by ne, kdyby si rád nedal. Já hlavně ty silnější. Jepsi. Aha, já se ještě brknu předtím. No. Oh!
Ty vole, vždycky ta hudba se mi líbí. To co to no prostě křičí. Hej. Hej, you, what you gonna do when the drug come for you? Trošku. Dobrý. Ono, že ještě hraju s podložkou, jako kdyby tohle. Masážní podložkou. Se to možná trošku hůř hraje, sakra. Pojď, já tě škrábu. Ti upravím fasádku. Ježíš má lepkouni. No. Tak, dobrý. Takže, on to pochopil. Já vím, teda Matu. A co víno, draku? Ne, víno ne. Já radši Plzeň. Hele, jako, já vám to řeknu takhle. Je to prostě náhodný pivo, který jsem, je to značka Primátor a že je to jakýsi 24 double. A že to má 10 promile a půl. Spíš takhle, já jakože jsem Brňák, tak časy piju jako draka. Protože my tady máme brněcký pivo, 12, která má název drak. Ale taky nějak zjišťuju, že jako myslel jsem anděl, že tyjo, nikdy bych si, by mě zajímal, kolik ti vlastně je. Někdy přijdeš taky jako, že jsi takový trošku starší. Ale jako, nevím, proč jsem si před nějakou dobou myslel, že jsi mladší. Ale ty jsi přitom starší. Takový zvláštní. Že jo. Pinky. Tak. Hej hoši, co tam kempíte? Pojďte ven a pojďte bojovat. Možná jsem si fakt tam měl dát trošku tu těžší obtížnost. Ten věr mě hodně takový k smíchu. A to bych zase hodně umíral, nemohl bych se vám věnovat, takhle já spíš bych přemýšlel, co mám dělat. Ježiši Mario, co to je? Počkej, co to? Proč tady bouchá, přitom já nestřílím? Ha? Co to je za herzy? Děláš reklamu? Ne, jenom říkám to, co mám rád. Nedělám ničemu reklamu, to bych tady musel, to bych musel úplně podat jinak. Něco jako ve stylu, chcete cítit božskou chuť tohohle, božskou chuť piva? Vynikajícího a skvostného, tak si vemte prostě tady to, co reklamuju. Ne, přitom to já nedělám, já jen prostě říkám, co mám rád, co piju rád. Jakože, myslím, že to bylo mířený na to pivo drak. Ježiši Mara, tyhle, jak se jmenujete? Jak vy se jmenujete? Ježišmarja, ti, co se tak jmenujou? Kako Demons, jsem moc normálně brain fart. Tak říkám, to by muselo znít jinak, prostě bych musel dělat takovou tu těžkou reklamu. Nikdy nevíš, kolik komu je. V dnešní době pijou i 9letí. No, to máš pravdu? You're right? No, on to pobíhá ještě jeden pinky. Už nepobíhá jeden pinky. Ach. Dnešním sponzorem je Raid Shadow Legend. No. Ach jo, draku. Mám hodně svých osobností. Ale jestli si myslíš, že jsem starší, tak ano. Jenom této skupině lidí sděluju svou pravou osobnost. No. Právě, že... Ty brďo. Trošku já tady žasnu nad těma zbraněma, ale jako mi si nevšímejte. Hepči! Ale je tak. Ono pravda, nemusí být kdo ví, jak starý, aby mohl pít, že jo. Ono v dnešní době už fakt může pít i jako fakt ten pětiletej, ne, to je moc. Těch 9, myslím si, že takový snesitelný. Snesitelná úroveň. Heleme se, baroni! Co, taky jste tohle žhaví do své práce? Uf, škoda, že jsem na ní nespadl. Škoda. Škoda? Aha, vy jste tam... Co to je? Co to je? To jste mě měl ukazovat, to je jako... To je zbraní, I love this gun.
To je prostě mega sniperka, oh my gosh. Tyjo, ten zvuk byl normální jak z tohle Command & Conquer. Conquer. Neříká se to Conquer, ale Conquer. Bacha draku, abys to neřekl špatně. Oh my gosh. Bloody hey. OK. Takže sebou nosím lékárničku, nevím, někde jsem ji asi nezapomněl, přehlídl jsem ji, že mám lékárničku. Oh, ale i tahle brokovi se má svoje osobní kouzlo. Takže, co to? Otvor si options a tam customize control, myslím. Customize controls. Quick spell, quick item, iron blast. Weapons? Actions? Jako vím tady ty spely Guncasters. Quick heal. Kal... Shopkeeper! A počkat. Měl jsem si to šetřit na Annihilation. To stojí 10 000, teda říkáš, Drago. Co tohle je? See you later, alligator. What? Co to je? Já hraju hru ve hře? OK. Já hraju draka, v Guncastru Doomam. OK. Tohle. OK. Tohle jde. Ech jo. OK, tenhle stream se mi nějak tohle. Vymkl z kontroly, že já tady hraju hada v Doomovi. Nebo spíš draka. Dračího hada. What? In the name of everything I'm doing with my life. I don't know, but I don't care. I play the dragon game. Ne, to se tak jako... Bum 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 bum. Dobrý. Call shopkeeper. OK, game over. Dobrý. Can I leave now? Ne, já nechci víc. Já chci zpátky, dobrý. Jo. OK, takže Annihilation, kolik mám vlastně peněz, ani nevím. Ukazuje se mi to někde? Ještě ne. Takže na to mám šetřit, jo? Čau. Tak, if it bleeds, burst it? Say what? OK. Ale jo. BFG? No, v uvozovkách ano, vypadalo to jako BFG. Hello? Hello, dobrý den. Kudy dál? Jak se... Počkat. Jak já miluju hada. Ještě jsem teď vzpomněl, jak jsem to pařil na Monoky. No. Takže dobrý, co dál? Tam je. Aha, jo, on to řve party. A tady tohle měl být jenom tenhle. Rozmačkávač. Jako, teď nevím, co tady mám ještě dělat. Joha, tak asi do tamté místnosti mám jít. Nahoru. Prosil bych to nahoru. Děkuju, já se jenom napiju. Napravo od Annihilation to je. Počkat, napravo od Annihilation, takže ne Annihilation? Tam ještě něco horšího? Napravo. Fire breath. No to mám teďka, ne? No. OK. No. Tak co tady mám dělat? Halo? Hro? Jako...
Přiznám se, nikdy jsem moc Doom nedohrál, ale jako teď jsem takový trošku... BFG? Co? Počkat, explosive mod on? A tohle je co? Adio. You're Proč? Toto? Vyměnil jsem modrýho draka za sexy dračici. Yes, yes and more of yes. Ale co tady? No. Tak asi zpátky nahoru. Tady asi nic nevykouzlíme. OK. Ty jo, draku. Asi si taky dojdu pro svoji dvanáctku. Vychal se do zladíčky. Jo. Ach jo. Takže hups. A dořady, chlapci. Hezky dořady všichni naraz. A je to hotový. Dobrý, co dál? OK. Jo, už je tady nahoře. Hello. Uf. Ach jo. Jo, teď tohle mi krásně, nádherně normálně vynahrazuje to utrpení u Kalka. A všechno se tak, všechno je najednou OK. Hello. Toto? Hoj. Hoj, ty štědrý večery. Přišli jste mi taky kopnout to. Zadele. Tadyk. Mějte bombastický den. Kolejný pinky, ale stojí to za to. Stojí to za to. To je prostě výbuch na vše. Ale běžte. Otem! Já ti ukážu dračí hněv. Slyšeli jste o Dragon Fury. Ach jo. Dad jokes. Co mě money? Počkat, protože jsou tu money. Mhm, ještě za rohem jsou money? Ne, dole jsou money. V lávě jsou. Správně, protože jsem drak by mě ten ta láva spíš měla být příjemná, spíš bych se v tom měl koupat, ale tady asi platí o jiné zákony, že? OK, tak jsem se tady probojoval, co dalšího pro mě máte? Tak jo. Je to moc dobré, nevidíme, takže Cat má asi pravdu. Počkat, co nevidím? Co je dobré? Co nevidíš, drago? Pojď, barone! Pojď, dáme si pěstní souboj, kdo z koho? Jsem vám praskal až na druhou stranu. Puf. Tak, pojď sem. Pěstní souboj v lávě. To chceš. Ale nějak hořím. Jau. It hurts. Ne, to jsem, tebe jsem nechtěl, a teďka ji budu omylem vyvolávat. Co jsem to objevil? Proč mám double wielding gun? Proč mám, Že zlato je nad munici draku. Hledal jsem, že kde máš to zlato a Cat to vidí nad municí, ale to nevidím dobré. Aha, no to už je hodně maličkatý. Počkat, to byl jenom dočasný mod. Ne, já jsem měl dočasně ten double wielding. A já jsem byl z toho tak unešen, že jsem si říkal, já jsem objevil double wielding a on to byl dočasný. A teď bude co tady? Jo, tady je žlutá karta a peklo může začít. Peklo teda může přijít, rád ho přivítám svým krásným Lord Vaderem.
Bohužel mohl jsem dual wieldem, jenomže drak is a stupid one. Takže seznamte se s mým gunem. Se svým malým gunem, se svým minigunem. Je to jenom malá zbraň, je hrozně roztomilá, kapesní, příjemná na podržení. Každá žena sní o tom, aby si ji podržela. Oh, bože. Na co já nedojde, jaký hlášky, buf. Jakkoliv tě tam nikdo nečekal. Danix, sorry. Ahoj Danix. Tyhle, tebe jsem už taky dlouho neviděla. ahoj, zdravím tě, Danix, sorry, co? You have very deeply into the grounds of the humans. Something seems very wrong here, as if there is a powerful magic at work here. Not unlike the kind you wield. The influence is quite heavy. Ahead, you see a fortified territory. By bastion for the principles you've been fighting even since you got here. Your keen sense detected that this zone is being guarded from the reasons. One you wish to discover if daily to avoid evil's cup of morid tea. Perhaps you are here for a reason, or you. On your own? Oh. Oh my! Look at that fat dudes! They don't know what's coming for to them. Easy peasy lemon squeezy. Ne, to jsem udělal moc rychle. To jsem udělal moc rychle, ne! Oh fuck. Fugidi, fuk. Ježišmarja! Kako demons! Ble. Víte co? Tady máte. Co? Tak. To jsem trošku odpísk. Toto. On se rychle proletěl. Ten je level. I'm sorry. Takže jdeme zprava doleva. Hoši. Hoši. Nebo víte co? Tam. OK, s tím se taky smířím. Give me the money. I want the money. Oh, oh. Je tady vůbec ještě nějaká jiná zbraň potom? Party! Co? Nestříle po mně. Cím jasná po tobě. Oh, dívejte se na to. Dívejte se na tu smutnou věc. Uf. Co? Ještě nějací zájemci? Pojďte, vám ukážu. Stoupněte si do fronty. Ne, to jsem nechtěl. OK, už mě nebavíte. Tak. A co tady? Oh, kamarád, co taky rád? Něco jiného? A nuke, heard a nuke. A nuke? I heard a nuke? Co? Co? Já mám nuke? Is that a nuke? Do I have a nuke? To je nějaký mod do Doomu? Ano. To je mod do Doomu, který mi tady poradil Drago. A jmenuje se Guncaster. Oh, co to je? OK. I have a new gun. No. Jak se odsud teda dostanu? Takhle. No, nebudu to radši plítvat zatím. Ale nějaká nová zbraň. Něco, co vypadá jako BFG. No. No. A co tady? No. Tady muni... Hoši! Kdo se hlásí na zkoušku?
Jo, všichni nám museli se, ale děkuju. That's good. Jo, to byl hezký. OK. Další dveře. Oh, hello. Další, co vyzkoušíte, tuhle úžasnou zbraň? OK. OK. Jak prosím máme použiju ňuku? Oh no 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 no. Já jsem nějaký nesmrtelný. Já jsem nesmrtelný, můžeš mi říct? Cyber demon. Ale víš co? Já jsem nechal hlavu. Oh. Oh my. Zavřel očíčko radši. Nedívej se na to. Hej. Co tam je? Co tam bylo? Co to bylo? Jak to že to bylo? Proč jsem nesmrtelný? What? Okej. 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 Hele, další knížka. Metal! Pojď sem. Tě umlátím. Pojď. Goat. Počkat, jsem se tam četl ten jeho název. A omlouvám se. Budík. Já bych se už vypnout. I'm too lazy. Ach jo. Dobrý. Ne, tak pro info, zelený mrak je radiace. Wow. Who could have thought that green clouds are radiation? Moment. Přemýšlím. Počkej, teďka můžu používat metal? OK. Mám schopnost metalu. Bezva. Nevím, co tady projdu. Počkat, ale něco bylo v tom optionu. Něco bylo v tom optionu. Quick heal. Jo, to je quick heal, jo. Já umím kopat. Ta zůstává ta šlápata na tom. OK, něco mi tady uniká. Něco mi tu uniká, něco nemám, co bych měl mít. No. Se tím pohybuje rychleji, jo? Drago to má toto. Ahoj, zavři oko. Zavři oči, brouku. Jsem ho kopnul tam to do prdele. Oh. Co? Co prosím? Co prosím? Co prosím? No okej. Okay. No nic, tak si vezmu tady hned tohle. Aha! Já ho pošlu jenom o několik set metrů dál, jo? No. A já hodně blbý kouzlo. I don't like it. Radši budu upalovat. Umpa lumpa. Takže jo. No tak ohledně toho, moment, ne, ta BFG gun, jak to tu BFG gun, kde byla? Tady byla BFG gun. Ne, tam nebyla BFG gun. OK, tak už jsem tady s vámi zavřený, hoši. Tak jak to uděláme? Tak ti. Tak. Dobrý den. Ještě jeden čudlík, OK. Tak co? Ne? Musíme si sklonit nějak zároveň. Jo, to jsou tyhle dveře, ale ty dveře tam se neotevřely, jak to? Japa to! Otevři se! Ach jo. Takže, už máš... Nemám!
Máme jenom 4000. Umřel jsem. I've died. As the stupid man. Jo, ještě tady jedna pinky. OK. Jo, tady je, to je. Ne, tady není ta BFG gun. Ach jo. Někdy to tě... What? OK. Tak. Já furt nemám BFG gun. Kde byla? Tady byla? Cože najednou nemám tu BFG gun? What? Hej. Proč? Proč nemůžu mít svůj BFG gun? Já chci svůj BFG gun a já vím, že tady někde je. Proč ji najednou? Batový draku, ty ne, že jsi zavretý s nimi, ale oni jsou s tebou. Jo, přesně. To určitě jsem jednou chtěl říct. Jo, vlastně. Tady. Tady. Jsem zapomněl na všichni. Those demons. OK. Počkej, kde mám toto. Tak a teďka bych měl být schopen tady kýt. Tady to bude otevřený. Party. Ale klid. Tak. A ještě furt nemám svoji BFG gun. Dobrý, ještě jeden. Jo, to bylo zase tímhle. Bum. No. Jo, to bylo vše. Tak je dobrý. Takže žádná BFG gun se nekoná ještě furt. Někde je, někde jsem ji zapomněl ještě najít a prostě nejsem schopen najít svůj BFG gun. Wait, what? To je past? Is that... Ne. Ne, to snad ne. Oh, fakt, že to jsem se teďka jako omylem zamčel tady? Jsem to zavřetý? No. Ach jo. Ach jo. Tak, co? Jo, jej, já jsem tady. Já to tady můžu aspoň projít. A nějak naprosto blbec i hned odejít. Tak. Je. Hezky, hezky frito. Jo. Tak se cítím dobře. Ty brďo, jedním mistrem z tohohle, jen tak jakože dobrý. OK, nic dalšího tady není. Co tohle udělá? A co toto je? I love this. Mhm. Ale jinak tady už nic není. Já mám tady jako bylo toto. Myslím si, že to tady dostanu ještě nějaký odměny nebo já nevím, prostě takový. Jo, jsou tady sakra těžký bossové nebo něco takového, no, takže ne. Dobrý. Takže jo, tak jo, po naučení. Tady jsem teda šel takhle. Tady jsem šel. Počkejte, hoši, kde mám ten dynamit? Tady. No, aspoň to vzal všechny naraz. Oj, ještě jeden tam byl. No, počkám si. Poprčic.
Aha, ten healing je schopnost, už to vidím, už to tam vlevo pravo v rožku vidím. Jenom slepý jsem, musíš točit to tlačítko raz. Jo, on to točí, otevírá tam ty dveře, a tohle tlačítko otevírá tam ty dveře, jenomže já potřebuji, abych šel tady tímhle vchůdkem, prošel tudma, tady stiskl tady tohle tlačítko a přišli tady tyhle démoni a potom já střelil tyhle démony a teďka jmenuji to za ní blboviny, jako vždy. A na to jsou všichni jistě zvyklí. Já teďka se chvilku připravím jako soldier. Jej. Aha. Ale k čemu mi je ta nukleárka po ruce? Party. Shoot him. Já vím, že to je munice, ale nikde nic. Trošku se napiju. Trošku munice tady poskákalo, no. A jo, dobrý. Puf. Ustřel zámek. No, ne. Ulož si to. Pravda. Radši jo. Počkej, kde to bylo. Ne. Prčic. Ah. Nic, takhle. Up. Je to tam uložený? Je to uložený. Tak jo, pojďme. Takže. Po naučení, nechodit do toho portálu. Ten portál je špatný. To jsou tady tyhle, co vyvolávají lepky. Aha, on prdne ještě jde další výškůnce. Dobrý. Nic zajímavého po sobě nenechali. Ani závěť. Škoda. Tady nic. Tak já jdu pryč. Hoši? Surprise! To bylo hezký. Počkat. You may request, but you will return. Počkat. Quick save or your... Jo, takhle. Dobrý. Můžu udělat quick saving. Jupíka, jo. Lacitko? Ne. Lacitko jenom otevřím, myslím, že dveře. Ale kde jsem získal tu BFG gun? Kde jsem sakra získal tu BFG gun? Come on! Where I did it? Kde to bylo? Krucina, fagot, já jsem to... Mě teďka fakt štve. Člověk měl tak dobrou zbraň a teďka nemá kvůli své blbosti. Dejte mi moji BFG gun, já chci zpátky svůj BFG gun. Mech. Jsem zpět, vidíme neskutečné věci 8. level Doomu. Jsem takhle dát. Maybe more. Ale vím, že byla někde za těma dveřma. No. Musím jít do nějaké jiné místnosti a kliknout tam na něco, aby se mi to otevřelo. Uniká mi tady něco? No. Tady. Tady je to zapnutý. Jak se mi to podařilo? Červená, ale bože, že to je dveře? No. Tady bude tenhle. Tentokrát se o tebe nenechá mi tak zabít. Zapomeň. Předtím se vymazával tady tyhle. Fakt to nebylo tady. Fakt něco mi musí unikat, jinak já jsem asi blbej nebo já nevím.
Uf. Jo, jsem jak privela uši. Jo, dobrý, už umřel. Tak, umři. A nebo mi to fakt dalo jenom random. Může to byla nějaká tady tahle truhla a že to mi dalo random gun. Já myslím, že to bylo random, teďka si normálně říkám, že to muselo být random, ale moment. Tady se otevřuje dveře. Ano, přepiš. I don't care. Oh my buffe. I'm a buffe. Buffa big guy. Die. Potatoes. Die. Všichni jste jenom brambory. Já si vás upeču. A udělám z vás americké brambory. Ne protože jsem Američan, nebo že bych propagoval Ameriku, ale protože mám rád americké brambory. Lol. OK, tady je to čisté. Tak po uklidu. Ještě někde nějaký tohle. Nějaký ňami ňami. OK, jdeme dál. On to je exit. Ahoj Pinky, s bohem Pinky. Dostal to pořádnou penetraci, že z toho vybouchl zevnitř. Na tom streamu je, že není pro mladší. I guess. Oh, I can fly. Do you believe that? Věříte mi, že ty věci na závěk nemáme tak na ozdobu? OK, ale jako... Není potřeba mě zase toto hantit. Úplně tak divoce. Tak. Uf. Tak, a kde to bylo? To byly tam dole, že? Chytejte. Granáta pošla. Tak, už to bouchlo. Dva. Protože tahle zbraň není moc silná, je taková... Mech. A jo, ty, s tou BFG gunou mě to štve. Jo, a oni tohle udělají level up, jeden je trošku tmavší pleti. Co? No to mavší pletí musíme tohle. Extra speciálně, aby si nepřišel diskriminovaný. Tak. Dobrý. Tady to vypadá. OK, mám modrou kartu. OK, myslím si, že jsem tohle. Oh, hello there. Kolik mám? No, mám jenom 8. Mech. Ještě nemám těch krásných 10. Jo, někdy tady s tou Legano si spíš připadám jak Soldier. Kdybych měl raketomet. Ahoj. A nebo spíš to vypadá, jako kdybych měl tenhle flak kanon. A nebo ještě lépe. Můžu říct, že mám bolter gun. I feel like Space Marine now. Jo, to bych takhle mohl. Můžeme to brát tak, že jsem momentálně zástupcem chapter Black... Ne, moment, nejsem ještě. Moment. Kde to zase bylo? A já to zase nenajdu určitě, tenhle. To nastavení vzhledu. Jako na schvál. Player setup. Tak, počkejte, já si to ještě připravím, abych byl pořádným zástupcem Black Dragons. OK. Akorát, že se to asi nezmění, jak tak vidím. Arzon. Kostium. Ha. Class. Skin. Může být female? A to už se asi nezmění, že? Jak tak vidím. Škoda.
Unfortunately, no. Potom v tom obchodě si můžeš koupit. Ale a pokud se ti oplatí víc, kde zbraně získáš skoro než to. Myslím si, že se dá vylepšit, ale o kolko za to bude dostávat. OK. Ten Zinos. Já radši francouzské brambory. Já prostě Amerikány. Jako brambory mám celkově takhle rád, ale jako ty Amerikány preferuju prostě. Je to prostě podle mě jednodušší jídlo. Hello there. Co to? Prostě se teďka oblíkl do nějakého suitu? Co? What? Hello there. A já jsem si myslel, že když budu mít ten nějaký oblek, tak mi to bude méně ubližovat. What? Co? Co? What? Proč teďka běháme na, jak tohle, jak čiči veverka? Ok, tudy jsem přišel. A, děkuju. Ježišmarja, co se tady děje? Moment. OK, lítám nějak rychleji, co se to sakra děje? Ups. Počkat. Ta zbraní je autokanon. Ten oblek item, musíš ho aktivovat. OK, tak jsem to asi už aktivoval, jak tak vidím. Fajne, no ni... Fajne to je, ne? No není? Co? Ne, já jsem se nechtěl teleportovat. Tam je... A come on! Hro, nezlob mě. Děkuju. Ale peníze to furt nejsou. Ahoj, sorry, že tě spavnuju do zdi. To bylo omylem. Tak jo, kam teda? Kam teď? Hej, teleport. Nope. Tak teleport číslo 1, prý, že ne. Kam mám jít? Hej. Tady se ten otevře. Kudma jsem přišel? Já jsem totálně ztracený teďka. OK. Here is some heresy what I don't understand. Proč můžu jít sem? A sem tlač toto? Já už se to mluvím jak Slovák. Stlačit. Jdu tam něco stlačit. Stlačit tlačítko. Já mi vždycky musí prostě pobavit naše česky zmáčknout. Stlačit. Tlač. Prepačte. Prepačte, slovenský tlač. Ach jo. Ta reklama neomrzí. Hej. Co tady tyhle dveře? Nět. Tak co? Třeba bych to tady mohl projít. Ahoj. Jak se ošímáte? Máte se tam dobře? Čiluji se vám tam dobře? Je to fajn? Co je to za hru? Doom mod Guncaster. OK. Dívej se na tu mapu. Tady byla zeď. Takhle. Já jsem tam byl trošku staknutý, protože jsem neviděl zeď. Hello there. I'm back with the snack. Oj, hoši, vás tam je. Počkej, kde vás mám? Kde to na vás máme? Ojojojoj, vás tam je, chlapci. Dobrý. Tak, a kde je můj autokanon? Where is my autokanon? A preferuju z tohle. Bolter gun. Preferuji název Bolter Gun, protože Inquisitor dráček a přišel jsem tady k vyhladit všechny démony.
ve jménu chapter Black Dragons. Ano, Black Dragons, protože mi to teďka jedno. Ta chapter je celkem zajímavá. A ať mi Black Templars políbí třeba můj dračí zadek. Můj červený dračí zadek, ať si políbí. Nebo černý, mě to jedno. Políbte můj dračí zadek. Můj krásný políbte. Ještě mi ho naštěte. Shiny Dragon Ends. Can you imagine that? Can you? Okay. It hurts. Oh, hello there again. Double wield. Hele, už si můžu koupit tohle. Počkat, co to? And here we go again. No, tak to už je fakt jako net. To už je net coding. Takže, Drago, říkáš Annihilation. Okay, ale... Může to... Počkej, jak to můžu to použít? Koupil jsem to, ne? Koupil jsem to. 10k píp. Takže ukáž, tohle by měl být na ten Annihilation. Tohle použiju, až bude něco zajímavějšího. Zajímavé, nevím, jestli by rovnou nezabili přeci jenom člověk nejsi. No nejsem. Co, problém? Problém s tím, že nejsem člověk, že jsem drak. Že jsem sak... Tyjo, sakra velký, hezký drak. Sakra sexy drak. Okej, kudy dál? Kudy dál? Já jsem začal. Pojď mi to do exit. Sůžka draka. Sweet. Sweet bacon maker. Hezký večer, se to přijdu a do chatu a uslyším, že se bude leštit. Niči, ty slyšíš fakt jenom to, co chceš, že jo? Že ty jeden rošťáku. Ale nediv se, já si tady prostě jedu už nějakou tu chvilku, trošku mám v sobě půl piva, dobrého piva, takže jako... Nediv se mé dobře, ale je po tom, co jsem tady musel potrpět z Call of Duty, který se prostě rozhodl, že dneska fungovat nebude. Come to me, I will show you the world. World full of pain and dragon breath. Oh, hezky. OK. A Annihilation vypadá jako zajímavé kouzlo, zatím potřebuji někde větší prostor a více lidí na to, abych ho vyzkoušel. Hej, hoši? Nehlásíte se? Aha, já nemám na tohle. I'm out of mana. Chytejte granata. Počkat, kde je můj autogun? Ta autogun. Kde je můj... Sakra, kde je moje... Vyčkejte lidstvo. Já si jenom musím zjistit, proč nemůžu nahrábnout tohle. Oh, moment. Ne, ani furt to nemůžu použít. Ani teď. Kde je můj Bolter? Proč ho nemůžu nahrábnout? A, on je tady. Já jsem ho nepoznal. Já jsem už takhle... Já jsem to tak bídně? Špatně? Hrůzně? Hrůzně? Vásně? Co? Nevidím draku. Sam říkáš. Vždyť jsi sexy drak. No, samozřejmě. Vyvracit to určitě nebudu. Tak. Takého sexy dráčlu jen tak v tomhle univerzu nenajdeš. Počkej, můžu si doplnit ty hapka nebo ne? Nebo jsem zase tohle? Ne. Ne, dračici tady tuhle zrovna nepotřebuju, potřebuju hapka. Mám málo hapy. Hapka. Hapka. Zjevte se přede mnou, anebo za mnou, nebo kdekoliv jinde, jenom prostě se zjevte. Taga, ne, nejsem ork, nebojte se, všechno je v pohodě. Jenom tu a tam mám tendence si užívat velice hlučnou palbu. Otevře ty dveře. Oh, tak jsou hapka. Já chtěl by to zjistit, jo, víte či. Ah, hello there. Ale furt.
jsem nenašel tu pořádnou armádu, která by si zasloužila můj hněv. A myslím si, že už se našel. Takže tady Annihilation. No, já nevím, drago, jestli ten Annihilation je tak zajímavý. Nevím, Apokalypse je doslova delete button. Je. Je, ale asi v mém případě v tady těch úzkých koridorech takový nic moc. Hlavně když já tady mám tendenci se pomalu zabít. Tak to asi nebude moc užitečné. Tak jo, potřebuju zo 5 hápka. Protože já moc tady k experimentuju. Jo, ještě vletnu do tohohle. A kde jsem nechal ten svůj úžasný tenhle armor? Oh. OK, někde jsem nechal armor. Takže teďka už vlastně nemám armor a předtím jsem měl armor. Nebo jak to mám chápat? Hele. Freeze, this is police. Annihilation a Apokalypse jsou dvě různé věci. A ty jsi zobral tu slabší verzi. Apokalypse a Annihilation. Jau. Prčic, ještě chcípnu. Prčic, tak počkej. Jau. Ne. Mě blbá hlava. Aha. Aha. Rýp. To je mrzuté. A tohle co? Ok, je toho tady víc, než jsem si myslel. Je toho tady sakra víc. Já chcu HPčka. Co? Počkat. Já chci. Dobrý, už jsem to tam načítal. Dobrý, už mám HPčka. Co? Ahoj. No, ty jsi asi nevšiml, ale je tady mnoho kolem tebe mrtvol, že? Dobrý, takže HPčka už mám. Počkat, radši zpátky do orky s ním revolverem. Jsem si s ním takový nějaký jistější. Že si neublížím. Jako se mi teďka hned povedlo. Počkat. What? OK, tak těch věcí je trošku víc. Oh my god. Jo, dobrý. Takže ono asi takhle může vyjílovat za 800 v podstatě. OK. Já vím, že to teďka trochu plítvám, ale protože je trochu blbnu už, se mi zdá. A že to nehraju tak opatrně, tak trošku. Toto budeme. S tou pistolkou se mi nějak přijde, že aspoň si neubližuju tolik, jak s tím granát. S tímhle. Kanonem. Dobrý. Oh, dveře. Počkej, co to je? Slyším ty robotický chyby, čapky ťap. Dobrý. A tyto robotická chůze, to tady se mi nezdálo zrovna. Karta. Dobrý. A fakt s tou pistolou se mi to tady zdá takový bezpečnější. Hello, Mr. Or you prefer to call you Miss? Because you miss me so much. Hej, kde seš? On to udělal kaboom. Otevře skřín, otevř se. Tak? Co? While Wenning defeated... OK.
opět mám zase boost. Speed boost. Dobrou. Ještě není někde nějaký money, který jsem vynechal prýže? Jo, tam někde. Ale tady ty bombičky, proč jako... Já je mám v té výbavě a nemůžu použít, to ještě furt nechápu. A takhle mi to tady příjemnější, aspoň tady vidím na krok, ne jak předtím. OK. A tak ono to je zase taková... Room cleaning service, bych řekl, Drago, tady ta druhá. Není to úplně takový, je to 100% asi jak to druhý, ale... Zatím to musí stačit dráčkovi. Hello there! Když na lepší nemáme. Ale something is satisfying. Shooting down the demons. Here's the Inquisition. Do you thought about killing or dying? Because we do about killing you and you will die. Tak, kudy, já tam chci za tím zlatem, jenomže já nevím kudy. Počkat, co to? Apokalypse World, jo, to jsem se četl. Hraješ na Nightmare? Ne, já si to užívám, já si hraju na Vivernu. Což je něco jako střední obtížnost. A protože nevím, jak se tady k tomu Doomu mění obtížnost, tak prostě to tak hraju tak, jak to je, no. Možná bych si to trošku boostnul, tu obtížnost, jenomže bohužel nevím jak. Nevím jak v průběhu hry, protože tady to option menu je velice hodně zajímavé. Takže, jedině, že bych takhle zadal jako, no. Jo, zadal jsem, enter. Konec. A vůbec nic nemůžu takhle zadávat, takže... Kostum mají control, kostum controller, jako všechno takhle. Mod control. Nikdy tady nevidím, že by se to dalo nastavovat, takže bohužel. Vraci životy. OK, tak jo no, tak jsem vybral to horší. I draci se můžou mýlit. Nebo aspoň já teda, já jsem ten zrovna asi z těch tupějších draků. Who knows. I'm not the quite smartest guy, dragon in the universe. Tak jo, tady. Tu zatím správně. Ne, tam zazdí, to bude ještě někde dál. Ještě dál. A to už bylo ono asi. Hele, jú, arena, středo, to je arenka. Strehne a on vybouchl! Jak to? Jak to, že vybouchl? Já nevím tu zpátku! Já už se dívej a neplej se na blbosti! OK, tak jsem vyplýtval magii, jej! Hej, Google? What? OK, hrdol, přestaně mast. Co to bylo? Nic? OK. Není to chyba, jenom taktický omyl. Není to chyba, jenom trošku jiná strategie. Aha. A dál. Taková velká místnost, čekal jsem tady pořádnýho bossa a ono nic. No. Jako. Je toto normální? Člověk čeká pořádný boss fighting a ono co dostane kalhoty. Je toto normál? Je toto normální? Je toto normál? Is this a normal? Počkat. No. To je možná někde dole. OK, tady vzniká zase takový ten milovaný moment, kdy člověk neví, ne, drak to neví, kudy má jít. Tady to ukazuje, jako kdyby tady měly být nějaký ty secret místnosti, ale ona, co tady je, prd. Kam mám jít?
nějaký trošku toto. Co tady? Schody. No tak tady jsem byl. OK, děkuju hro. Again, somewhere I was 10 times before. Přestává mi potušení, kam mám jít. Hro. Nějaké to navádění by mě jako neuškodilo. OK. Vím, že nic nevím. Proto vím všechno. A teď si vzpomenu, kdo to řekl. Ha! A výtečně našel jsem suitík! Yes! Yes, I have a suit. It suits me. To look magnificent. To tady nic. Tady nic. Lékarnička, yes. Padej, člověče. Hledám démony. Nehledám slabé lidi. Oh ne, oh ne, oh no. Oh no, oh no. Počkat, tam. Tam to je, kde to je? Tam. Dole. Vlevo. Tady. Tady to je. Draku, ty jsi všaký kus vola. Ne, ty jsi prostě drak. Ty jsi jenom prostě drak. Jenom jsi takový trošku... Takový trošku naivní dráček. Jako to je... Proto jsem prostě dráček. To je takový to roztomilý telátko, co dělá chyby. No. Jako jsem já. Jsem prostě chyba číslo jedna. Mám milion chyb. Kdyby bylo jenom jedna, ale já je vždycky radši zakecávám ty chyby. Ať dělám, že neexistujou. A stejně si mě najedou ty chyby. Vždycky si mě najedou. Ne, vždycky, když to nejmín čekám, prostě přijdu a připomenou mi. Kopnou mě do toho zadku mýho. A připomenou mi, jak jsem tohle. Nešikovnej. Sebekritika. Ale to je prostě moje. Každý občas musíme být ale kritický vůči sobě. Musíme si přiznat svoje chyby, aby jsme byli lepším člověkem. Já jsem drak, tak jako já si svoje chyby můžu připomínat, když chci, a stejně nebudu nic jinýho. Nebo nic lepšího, budu jenom horší. Ha. Ha. That's the deal. Ups. Ahoj. Já se pavouku bojím. Strašně moc. Ježiši kuška. Ježiši kuška. Halo. Flame boy. Jako hrát si s ohním není zrovna srandovní, jo? My draci to můžeme dělat, ale ty ne. You don't. Tak. My totiž se žijeme s ohněm od malička. Kuse. Když se tak řekne. Cože? Na této mapě je BFG. Finally, my favorite. Hej, já už mám. Postav. Jo. Chováte se ke mně hostile. Nepřátelsky, nelíbí se mi to. Prostě nelíbí se mi, když se ke mně chováte hostile. A proč já tady můžu vlíst? Tady je červená karta. Tady se otevřou dveře, ale jakmile bych jima prošel, tak se prostě zavřou. Why? Why do they? Why are you? Why are you still living? Why are you? Who are you? Uf. Tak, dobrý. Našel jsem tohle. Já chci svůj BFG gun. Dáme teďka přislíbená BFG gun a já ji chci. Počkat, kde byl ten granát? Čup. Tam? Tam někde bude? Bring it on, baby. I want to see you dance. Like never before. I want to see your mouths. Like the 80s blues, man. Like this. Jiggy jiggy jiggy. Oh, nevím.
Just a good feeling about this. Počkat, co to za moment? Cože? Rostomilé telátko v latexu a má takovou ganu v ruce. Každý máme asi jinou představu o telácích. Ale pravda, ta co má představa draku má jinačí šmrnc. Yeah boy. Jo. Přiznám, moje představa... Občas by to chtěl k psychiatrovi s mojí představivostí. Ale není to tak naštěstí strašně jako u některých lidí. Jako někteří lidi, co si dávají ananas na pizzu. Ta představa... No. Rostomilá koťátka. Radši rostomilá koťátka. Haló, já tam chci dovnitř. Proč mě nechcete pustit na tu secret party? Nepustit na secret party. Ale nevěřil jsem, že by to nikdo poslouchal, upřímně. Možná těch 11 lidí, co tady ještě tak dobrovolně sedí a poslouchají ty moje keci. Hej, nevus. Někdo se možná najde, tak obytavý. Tak je dobrý. Ale určitě, kdybych do budoucna toto... A nevím, tady ty Doom mody jsou celkem sranda, nebo aspoň tenhle jeden z těch zábavnějších. Jako ono, možná mi to baví jenom z toho důvodu, že si připadám jako god. Prostě mě se tady nemůžete dotknout, jako zároveň jo, můžete mě zabít, ale přitom je... Tak spíš většinou času probíhá tak, že umírají všichni kolem mě, než já. Takže jako, je to takový v mém vyrovnaný, I guess. Someone, why do you like dragons? They never exist. Me, why do you be... Why you breathe? If you will die anyway. Exactly. Ach jo. Jo. Ach jo. A nebo jestli si připomeneme tu úžasnou scénu... A já to řeknu slušně. Kurňa hoši, guten tag? A já to říkám ještě slušně. Tu scénku. Jo? Vzpomínáte si? Taky věřím... Taky nevím, jestli ji máte, ale věřím, že existuje. o tom neštěstí... Počkat. To jsem naštěstí vyřešil. Ananas na pizze nikdy. Řešení pizza na ananas. Ananas na pizze je takový. Kdo by to jedl? Máme tu jednoho z horlíka. Ale nebudeme prozrazovat jeho jméno, jeho dobro. Prostě každý máme jiné choutky, no. Takže... Brutal Doom is good, but this one has the dragons in it. Yeah. The dragons are best. Haló, otevřte ty dveře, já chci na tu party už. Mě už to nebaví. Mě neposlali pozvánku. Já jsem jí omylem spal, když jsem se kopal ve vlávě. Nedošla mi pozvánka, protože jsem mi spálila v lávě, když jsem se koupal. Můžete mi prosím poslat další. Ach jo. Prosím. Já chci na party. Dejte mi pozvánku. Kam mám jít už? Koho mám zabít nebo uškrtit, abych jednu pozvánku dostal? Ah, finally. Myslím, že jsem to našel. OK. Hello. Což jsi to řekl, draku, že jsi něco našel? Ne. Ne, to jsi sám neřekl. To jsi jenom vymyslel. To jsi jenom myslel. A víš, co je myslet. No jo, no. Víte, taky nesnažíte toho chytrýho hlavu na svý hlavě? To druhý já, který je furt nějaký chytrý? Taky byste ho občas někdy odstřelili. Oh boy. Come on, kde to je, co mi uniká, proč nevím, kam mám jít? Hele, portál. Už po třetí. Portál, co mě pošle na tuhle vyvýšenou věc. Už je to nebaví. Hro nebavíš. Tam je červený, tam. Možná, že když. Půjdu. Počkej, tak. Think. Stop for a moment and think. Koukni se na tu mapu.
rozmyslit si ten layout té mapy. Nic. Mozek Exena odpovídá, byl vynucený jeho restart. Bože. Proč? Proč mě tam nechce opustit? Já tam chcu. Když mám ho tady zabít přesto. Halo. Pust mě dovnitř. Nebo tady spadl. No tak nespálím. Jenom jsem nechce, jako kdyby zelektrizoval tady ten les. Dau. Au, au. Ach jo. Zvuky trpícího draka. Přímo ve vašem vysílání. OK. Někde to musí být, někde to musí být. Něco prostě. Někde jsem tady viděl ten armor. Někde jsem viděl armor. Ty jsi spadl ze stromu. Ne, tak možná z vysoké skály, když jsem byl ještě vajíčko. Mě maminka upustila. Když mě opouštěla. Co? OK, party. Tak jo. Party! No, dobrý. Co dál? Party jsem si tady splnil. Budu tady obrizovat zdi a možná na to přijdu. Na straně vedle konce máš tlačítko, zmáčkni jej. Počkej. Na straně vedle konce máš... Kde je ten konec? Ten konec je kde? Uf. Proč? Kde je konec? Prosím, řekněte mi, kde ten konec je. Já už jsem taky v koncích. Vedle konce. Vedle konce, draku. Pochop to. Vedle konce. Konec. Co to je konec? Počkat. Jedna věc je nechutí ananas na pice, tak... Tak daj na ně mrkvu, rajču a tak dále a potom už Hawaii pizza nepřijde tak zlá. Ale furt, co tam dělá ten ananas? Nemá tam už od začátku co bejt. Víte co, využiju tuhle chvíli, proto, abych zjistil, co jaké jednotlivé tlačítko dělá. Hele, numerovka nic nedělá. What? Počkat. Tiberium bomb ready? Jak hodím Tiberium bombu? Já se bojím. Co dělá Tiberiová bomba? OK. Ale vrátím se teda k tomuhle. Tlačítko. Někde tady je tlačítko. Slyšíte můj charakter, jak říká Ford ustavičně no no no? Takže, tady je tohle tlačítko. Jediný tlačítko, o kterém vím. Jiný tlačítko, o kterém nevím.
Já nemám ani tu TPFG. A mám tady k missiles. Why? Why? Why have I missiles when I don't have a BFG? Hele, to něco je, ne? Oh! Merde. Sakrbe. No. Tady ko objevím jedno secret cute. Tlačítko. I u toho pavouka. Oh, wow. Wow. Wow, u toho pavouka. Wow. Kde? Kde? Je tady někde jako tohle bez zdi. Tady jenom začnu lézt po tomhle. Kde je to tlačítko? Může se dostat někde nahoru? A na tom zabudu to. Je to ještě něco, na co bych toto mohl přijít mezi tím. Takže. Come back. Jo. Hej, to ještě celkem fajnovější tohle pohled. Co červené dveře na tom nemáš objevené místo? Červené dveře. Červené dveře. Prošel jsem červené dveře. Ahoj červené dveře. Můžete ukončit moje trápení? Můžete prosím? Ani ty nemůžou ukončit moje trápení. No. Zapínou klip. Ale. No. Tak lehký to neujáme. Neujáme ty hře radost v tom, že nás porazila. My totiž nějak porazíme tu hru. Ale nevím jak, ale jako někdy jo. I guess. Počkat, někde tady byl ještě ten portál. V obchodě si můžeš koupit automapu. Harušu? Vivian Idol... Nevidím. Kolektor... A co to je ta vizitka? A co je ta hvězdička? Tak nič, jiná verze. No nic, ještě se kouknu tady dolů.
Něco mi tady fakt musí unikat, nějaký detail. Nějaký miniaturní detail. No. Tady to je zapnutý. Proč by tady jinak byla taková secret rooma? Když v nic není. Kokos. Jo, kokos mám rád. Kokos je fajn. A to nějak musí jít, to není možný. Stále máš neobjevené místo okolo těch červených dveří. A jako... Já totiž nevím, jak se tam dostanu. OK. A dál. A dál. A dál. A dál. A dál, a dál, a dál, a dál, a dál. Jdi tam, kde je na mapě růžový. Wow. Už jsem tam byl 10krát. Jej. Znovu si tam zopakujeme. Woohoo. Jej. Tak jedno růžový. Confirmed. Kde je to růžový? Takto. A kde je to další růžový? To bylo tam nahoře. Jau. Co tady omylem pálím? Pálím se ve své vlastní šťávě. Tady přede mnou je nahoře další růžový. Wow! Wow! A kde je David? Dobrý večer. Dobrý večer i tobě. Adami. Adamíra Bucofil, omlouvám se. A zpět, a zpět, a zpět. Je zde nautik? Je asi podle všeho. Jej! Ještě mi napadá tady. Tady jsem ještě nebyl. Byl možná 10krát, já nevím. Tam se musí nějak dostat. Já myslím, že problém bude někde tam. Že nějak... Tam ta místnost, tam se nějak musí jít dostat. Možná. Možná. Ještě zkusím jít semka. Ještě zkusím prozkoumat tohle. Protože... Ne, ono mi to pošle zase dolů. Tady by měl být výtah. To je blbost. We did it, ladies and gentlemen. We broke the, broke him. Ale ne. Nakoukám si tady dva streamy, jeden anglicky, druhý česky. Oh really? Don't want both of them to be in English? Do you prefer that? Or something else? Ok, zde nic. Já už procházím takový ty místnosti, kde už jsem byl. Možná 10krát. Koloc? Já si myslím, že to měl být kokos, no, jako dobrý, klidně mě ne. Ale... Je to jedno, pokud nikdo neumí vysvětlit, kudy mám jít, co mám udělat, takže... Let's bullshit. Já nevím.
Já nevím, co tady dělám špatně. Co je tady špatně, proč tohle... Já nevím. Já vím, že tam se to otevírá, to je cute. Já říkám, já nejsem ten blbej. Ti, co mi vysvětlit, co mám udělat. Nebo aspoň napovědět. Nebo já nevím. Já neříkám, že by se, že toto, ale... Sakra, že tě, už se tady vláčíme, už pomluví více jak 10 minut, come on. Jo. To bylo potřeba udělat, hned se cítím lépe. Tak jo, zkusím ještě jednou se tady mrknout. Tady, prostě když se na to mrknu, tam je výtah. Ale proč ten výtah nejde? Toto místo vyzerá povědomě. Aha. Do you think so? Let me tell you a secret. It's the same picture. Šup. Wow, ono to nic neudělalo. Wow, wow. Wow. Jednou zmáčknu? A co to? Možná. Tak, čas na teorie. Whatever that switch was just pulled, it seems to have totally thrown the enemy into complete disaster. Desire satisfied. You take a breath to observe a... Proč ten font je jak nečitelný? Display. One that shows the bulkheads for a human species to have opened and allowed all to evacuate in the face of this dusty? To je duh? Threat? You've been kicking the ass of all damn day. Is that it? Have you dodged your good deed? You are a lone dragon standing on a lively yet desolated planet, which still has yet more ass to kick, roaming all over the place. Slowly you pick your revolver and head forward to continue your campaign, or care carnage and discombobulation. Hopeful that the source will lead you back to where you want to be. Okay. Kamchy, kde chci být? Kde já to chci být? Já chci domů. I want to go home. To my dragon kids and my dragon wife. To hug them, to kiss them, to be happy. Not suffering from this abomination. Jo, ASMR funí, no. Funí, protože toto... Se tu dělou moc divný věci. Že si z ničeho nic obec řekne nic, reconnecting, reconnect, a prostě, No, ale já myslím, že to pro dnešek už asi ukončíme, jenom aspoň, ať to má trošku rozumnější závěr. Tak,
save. Než takový závěr, jakože... Mě není jako kdyby slyšet a že hra prostě crashne. Prostě dneska, jak to říct, není ani trochu z hůry dáno, ani v jednom případě. Kolik je? 21:16. Já tohle, chápete, že já tohle budu muset asi s největší pravděpodobností splácat dohromady a celý třeba se pokusit to hodit do aspoň nějaké sledovatelné formy. Teď mi pro změnu ještě nebude fungovat jeden monitor nebo vůbec reagovat. Dobrý. Proč se to nebude fungovat nic? A zkusíme vypnout všechny průzkumníky Explorera. Ty prdio. Dobrý. Explorer bylo restartováno. Nevím, co se to všechno stalo, nebo co se to stalo. Na jednu stranu musím říct. Užíval jsem si ten stream. Guncaster je úžasná, úžasný mod pro Doom. Jenomže za dnešek, co jsem si dneska musel projít, co si myslel, že to bude. No, jako Helen, když si to vezmeme, streamovali jsme o hodinu. Po hodině, teda po cca hodině jsme zjistili, že prostě kalko nejde, tak jsme přišli na dvě hodiny tady tohodle. A teď nám zbývá, nebo jsem teďka zase začal tohle. A to nevím, jak dlouho tady budu chtít držet. Počkat, co? Na to bych se vyprdnul. Už se s tím člověk zlobil dost. A ještě dával dohromady. Ale víš co, ono to vypadalo potom blbě. Jako ono se to dá stáhnout a zpracovat, já jsem teďka jeho víkendu nebo před víkendem ještě zjistil, že se dá jako kdyby ukládat tohle videa trošku v menším formátu, než je to ukládat po 4 giga, jenom to 3 čtvrtě hodinový video, nebo když to je i půl hodinový, co zjistil, takže ono to aspoň nezabije tolik místa, jenom to budu muset splácnout dohromady nějak, no to jako bohužel, tak lidi rádi záznamy, no. Tak jedem hudbičku, boys. Doufám, že mě je slyšet, že to tak jako mluvíš jako o hudbičce. No, chvilku to tady můžeme ještě nechat do těch půl a jenom takový kecací, protože jako fakt... Mě už, jak jsem říkal, tohle někde možná na začátku streamu, že mám tik v oku, takže to přišlo takového už tohle. Do menší bolesti v oku. Ale jenom takový menší, možná takový to unavený oko, no prostě nevím. Dneska musím říct, jako, že toto, že jsem vůbec odstreamoval něco, aspoň ty dvě hodiny, za to jsem upřímně rád. Proti tomu nehoraznému failu ve Warhammeru, který jsem chtěl dneska natáčet a nepovedl se mi ani jeden záznam, tak jako bezva. Jsem rád, že aspoň ten stream nějak vyšel. Bzum zum brkeke, bzum zum brkeke. A všichni na stůl, pití do ruky a pořádný dance, alespoň nakonec. A jsem na funkční funění pos. A prdlajs, žádný funění nebude. Takhle. Já jsem prostě chtěl na závěr tak měl říct pár věcí, nakonec asi neřeknu, no. Protože... Já nevím, někdy to fakt musí ze mě fakt nikdy vypnit, nebo já nevím už.
Teď mě zase čekají 2 dny práce. Dneska poslední ten stream byl takový závěr. Poslední den. No. Ale co do budoucna? Tohle není Draktalk, ale může tady něco i takhle říct. Nevím co, ale měl bych o něčem mluvit. Že třeba toto, že ano, natáčíme se, ne, můžu mluvit o tom, co bude. To bude nejlepší. Příští livestream. Příští livestream je sobota. Že jo. No, bohužel no. Takže dneska konec Flakintoše, tak no, no stres. Bude a bývá hůř, zase bude líp. Jo. No, ano, bude konec. Ale teďka, co jsem chtěl říct. Příští sobota. Ne, tahle sobota. Buď speciál za 9600 to? Nic. Speciál. Příští livestream, do prčic, už jim matete. Chudák tak, ale to je život, pořád se tím, že jde něco musí po to. Hele, já to řeknu ještě takhle, mě už se dlouho dařilo, takže nikdy to muselo přijít. Ale i tak, sobotní stream. Co bude v sobotu? Jak jsem říkal, chtěli jsme si domluvit tady ten Call of Duty, to nevyšlo. A s Infem, ty princezny, myslím, že jsme říkali, že trochu odložíme na chvilku. Tak uvidíme, co se vymyslí. Buď něco by to mělo být multiplayerového, ale co? Zkusíme dát, kdo z nich bude, nebo nikdo jiný. Já nevím, kdo jiný, ale jako dobrý. Ale jako vždycky chci tam nechat takový to, možná, kdo ví. A nevím, kdybyste někdy měli návrh na nějaký dobrý nějakou multiplayerovou hru, do které by se mohli přijet více lidí, tak nás by tam mohlo být víc, mohlo by to být takhle multiplayerový, jenomže já teďka poslední dobou nevím co, jako moje komunita, jak už jsme se možná o tom tady bavili, je jako roztříštěná a společná multiplayerová hra, kromě CSka samozřejmě, tady pořádně není. Nebo aspoň oni žádný nevíme, která by byla tak společná pro celou tuhle moji zmatenou komunitu. Takže, kdyby něco bylo, určitě pište do návrhu. Na to už jsme domluveni s Drakem. Ale zase, řeknu takhle, jo, budu hrát multiplayerovou hru, ale co není takový těžký stereotyp. Něco novýho, zajímavého, zkusit něco novýho. A nebudu hrát furt to stejný. Ne to, co už jsem hrál roky. A Valorant to je do tohohle, ten určitě já nebudu skákat. Tenhle vláček pro mě není. Tenhle vláček, kde v tom nepojede dráček. Žádný Valorant. Prostě teďka... Musím zase trošku přijít na to, o čem má být můj kanál, protože fakt dneska jsem měl takový hodně přemýšlení o tom, co a jak. Ale fakt teďka hodně těžce přemýšlím o tom, že spíš si půjdu lehnout. Protože jsem jaksi už tady zívu normálně. Prostě už jsem z toho nějaký si vyčerpaný, prostě už... No. A tak uvidíme, co bude o víkendu. Víkend nám ukáže víc. My teďka můžeme jenom přemýšlet nad tím, co a jak. Lul, tak si zahraje Enlisted od Gaijinu. Tam jsem se ještě neskoušel přihlásit, protože myslím, že to je toto. Na zažádání. Co takhle s FM? Vy byste měli zájem zase o po dlouhý době s FM stream. Neříkal jsem ti to, Draku, už jednou. Tak ten čas přišel až teď. Počkat. Bitch, you are confusing me now.
Ale já chápu, hlavně ráno, moudřejší večera. Co? Jaký čas? Jaký čas? Jaký čas přišel, řekni. Co film stream? No tak jo, tak to... Hele, anebo to může být tak, že by tady mohli být houšani a že bychom to udělali takový fakt jako talk s tím, že bych dělal v SFM. Ještě takhle se to dalo. Zdravím dráčku, jak se daří? A Komuji, hello. No tak jako jde to, i když za nějakých pár minut budeme končit. A řekni mi, co tím teďka myslíš? Že už jsi mi to říkal. Vidím, že to napiš do tohle. Do private messages. Já teďka fakt už pomluvím, můj mozek pomalu vypíná. Takže jestli by se teda měl zájem o tohle. Buď co. Komu jí. Opravdu, to jsem nečekal. Sofem je dobrý, no. Komu jí. Co se děje? Něco mi uniká. Já už fakt dneska asi fakt tohle. Když jsem tady k tohle, co jeden na čaju a tohle nějak už mi ten mozek fakt nějak vypíná. Tak mozek vypni, to víš, musím ti přeci ten... Počkej, musím ti přeci dát nějak toho brouka, aby se říkal, že ti tam cpu ty brouky, lul. Nice. OK. Tak asi fakt radši půjdu spát, protože už mi nic momentálně nedává smysl. To se tak známý. No, jenom si to tvoje jméno velice dobře pamatuju, to je jenom asi to jediný. Komuji. Kimoji. Já nevím už. Já už jsem dneška tak zmatený asi. Jo. Asi to bude nejlepší. Takže kolik? 21.29. OK. Ono naštěstí mám všechno připravené, tak ono stačí se dát sprchu a jít spát. Takže to ukončíme. OK. Takže to takhle zakončíme. Dneska to byl chvilku fail, pak to bylo fajn a pak zase ve fail se vrátil. Takže dnešní stream inačel. Jinak doufám, že se vám dnešní stream líbil. Zítřek asi nemám připravený video, protože jsem omylem vystřílel obě dvě videa teďka v úterý. Že jsem si uvědomil, že jsem tam měl naplánovaný Darksiders i potom jsem i hned vydal tohle. Minoriu. Takže tak to máte. Co do budoucna, budu fakt o tom nějak přemýšlet, co by se tam dalo dát. Děkujeme Drakovi za stream. Dobře se vyspí, ať chmury vymizí. Ráno, moudřejší večera. I hope. Všichni si dělají stranu z mé přezdívky. Komu jí? Emu jí? Ale já si nedělám srandu. Aspoň já ne teda. Jestli si všichni dělají stranu, tak nebuďte nejzlí. A ještě Draku, chystáš něco na oslavu 10k odběratelů? Ach. Kdybych věděl, kdy bude, jestli se blíží nebo ne, tak bych začal něco dělat. Jinak tady je tolik rozdělaných projektů. No. Takže, jo, a jak říkám, v sobotu teda asi bude SFM stream. Takže, jo, všichni se teda mějte, dobrou noc, dobrou, hezký večer, hezký zbytek dne. Zdraček.cz, zdar, u příštího videa, snad, chillaj streamu, snad.